Vážení diváci, můj dnešní host není rozhodně v animaci nováčkem. Ve studiu Bratří Triku už dělá animátora hezkou řádku let, ale protože režírovat začal poměrně pozdě, patří i on svým způsobem k režisérům nové generace. Představu vám režiséra a animátora Josefa Hekelu. Ty jsi se narodil na Vysočině. Ano, já jsem se narodil na Vysočině, v Brtnici u Jihlavy. Kdo to nezná, řekl bych, že to je nějaký Zapadákov. Ale pravda je, že je to hezký městečko, máme tam krásný zámek, říkáme mu Brtnický Hradčany. No vidíš. Starodávné mosty, sochy. A dobrý lidi jsou tam. No, ale výtvarná škola tam není. Když jsem vychodil v Měšťanku, tak pan ředitel radil otci, aby mi poskytl nějaké další vzdělání v kreslení. No a tatínek udělal, co bylo v jeho silách a možnostech, a dal mě učit malířem pokojů. No takový malíř na malém městě dělal hodně věcí, nejenom pokoje. On dělal taky vývěsní štíty a moc věcí. A práce to byla rozmanitá, od fasád domů až po ty tabule vývěsní. Ale já si vzpomínám, že každý rok jsem měl, než přišly svátky zesnulých, tak jsem objížděl podle seznamu zákazníků okolní hřbitovy a tam jsem odmontovával litinový pánvičky a vozil je do dílny k restaurování. Měl jsem je přivázaný za ruce, na řídítkách, na kole a oni se o sebe tak krásně cinkali, ještě to dneska slyší. Jednou jsem přivezl Krista, velikýho Krista z plechu vystiženýho, taky k přemalování. No to všem dělal pan mistr sám. No a když jsme potom viděli Krista v plný kráse, hotovýho, tak se nás mistr ptal, jak se nám to líbí. No, my jsme nejdřív mlčeli, ale potom tovaryš říkal, že se moc dá v obličeji a vůbec tak nějak moc do zelena, jako Hasterman. No, pak jsme byli přísně poučeni, že tomu nerozumíme a že tím je právě vyjádřeno to utrpení. Tak potom mě povídal tovaryš, tak si to pamatuj. Až budeš dělat někde utrpení, tak jedině na zelenou. Na zelenou a nešetří zelenou. No, potom přišla válka. Totálně nasazení jsem si prodělal u Totovy organizace. V Německu to bylo horší, tam než ve Francii, kde jsme byli na začátku. Tam bylo moc bombardování, často. No, ale přežil jsi to a byl si rád, když přišel konec. No, tak kdo by nebyl, jo. Když jsem se vrátil, tak jsem byl zaměstnaný v pivovaře Jihlavský. Přepisoval jsem tam německé nápisy a co bylo třeba od řemesla mýho. A jednou se tam konala taneční zábava v pivovarském sále. A já jsem byl pověřen výzdobu. No tak jsem to vyzdobil. Namaloval jsem tam přirozené velikosti panáky a skorbel a piva v rukou a zkrátka propagaci piva. Propagace. A bylo to trochu jako do foroty, protože nedávno si dělal s Jiránkem taky propagaci piva. No, ale no. Na filmu. A na filmu. A bylo to ohodnocení, kde si v Portugalsku jsme dostali takový metal. Metal, no. A ten film se jmenuje Na zdraví. No, tím filmem jsme přeskočili hezkou řádku let, ale my se teď musíme v povídání vrátit ještě k tomu, jak jsi se vlastně z té Vysočiny dostal do animace. O existenci kreslenýho filmu v Brně
jsem se dověděl od své spolužečky Štefy Plavcové Rybářové. Vzpomínala na moje kreslení ve škole a... Říkala, jeďka bez nás kustele, ne, že to bys taky dokázal. A já jsem si tak jistý nebyl, ale manželé Rybářovi mi v krátké době zjistili veškeré informace a brzo na to vyjednali i termín zkoušky. No já jsem tam měl s obavami, ale poslední slovo měl strýček, u kterého jsem nocoval. Ten mi řekl, neboj se, hlavu ti neutrhnou. A tak... Neutrhli, ne? A tak ráno jsem nastoupil zkoušku. Ujal se mě pan Vystrčil a sdělil mi, co mám, co mě čeká ty 3 dny. 2 dny kreslit, pokud možno hodně, negumovat. A 3. den jsem měl za úkol jednu ze svých kvezeb rozhejbat v takový nějaký krátký akci. No já tenkrát zbožňoval ilustrace Zdeňka Buljana a tak jsem si vymyslel vrbloura, jak leží na poušti, potom vstane a rozhlédne se. Odevzal jsem to a ještě týden jsem to viděl v projekci natočený. K mému zděšení vrbloud, ne že by stál, ale mrskl se mu jako zajíc a stál a zase se mu mrskl a ležel a takhle nahoru a dolů. No to byla šlingle prostě. To je ten kotouč, co běhá pořád dokola. Mně bylo ovšem v té chvíli jasný, že takovýho umělce v Brně posílat nebudou. A v duchu jsem valil kufříka, viděl se na Vysočině zpátky. No nespolil si, jak je vidět, nakonec. No, protože jsme měli dramaturgii, spíš takový besedy, kde se rokovalo o námětech a vůbec o programu kresleného filmu v Brně. Chodili tam zajímaví lidi. Malíř Zikmund, básník Josef Kainar, Jiří Štuchal a Jan Fuchsa, tehdejší vedoucí studia. Já jsem tam měl na starosti kotel u středního topení, aby tam měli večer teplo. No, bylo to tam hezký docela, jo. A netrvalo to dlouho. Po 4 letech byl kreslený film v Brně zrušen a část zaměstnanců přišla do studia Bratří Štýků v Praze. Já jsem tenkrát dělal asistenta některým hlavním animátorům a první samostatnou animaci mi svěřil režisér Václav Bedřich na filmu Čert a Káča. No v těchto svých začátcích si dokonce animoval i na mém filmu. Já si pamatuju, když jsem dělal film Sláva, tak si tam dělal malující komín a měli jsme tenkrát dost problém, jak vymyslet to, aby ten kouř vypadal graficky. A ty jsi to vyřešil nakonec tím, že jsi svázal takový balíček tuh dohromady. A celkem to velice dobře vyšlo a já myslím, že bychom to měli divákům také ukázat. Tak tedy nyní kousek filmu Sláva. Jak se pamatuju, tak si se velice rychle vypracoval na hledaného animátora a režiséři začali se ucházet o tu účast. V té době jsem animoval postupně pro všechny režiséry, tak jak šly filmy za sebou do výroby. Václav Bedřich režisér, Eduard Hofmann, Zdeněk Smetana. Mohl bych jich vyjmenovat možná 20 za ta léta. I pro mistra Jiřího Trnku jsem dělal jeden úsek pro film UNESCO. Dobře se mi animovali filmy Zdenka Millera o Krtkovi nebo
Borna, Doubravy, Macha Šebestová, ale taky rád jsem pracoval s Jiřím Brdečkou. Ten vždycky přicházel s nějakým zajímavým námětem nebo výtvarníkem. No jo, Jirka, to byl kultivovaný člověk. A je to vidět i na filmu, na kterém jsi s ním dělal, podle pohádky Oscara Wilda. Si tě režiséři vyžadovali, protože co tě znám, tak všecko děláš s vervou, kdy jsi prostě animační fanda. V těch letech jsem byl prostě šťastný, že vůbec smím u toho sedět a kreslit se lidem. Někdy mi vadilo, že se blíží sobota a neděle, tak jsem si to bral s sebou. Zase najednou mi přišlo zajímavý, jak se to pohybuje. Všechno jsem v duchu přepočítával na vteřiny, na okýnka. Šel jsem vedle koně a zkoumal, kde je která noha v určitým zlomku vteřiny. Nebo vidíš dvě osoby, co si povídají, neslyšíš. Ale dívej se na ty ruce, co dělají. Jo, ale to je... Vlastně základ každého animátora. Ten problém je v tom, že tohle to všechno musíš převtělit do kresby nějakého výtvarníka. No. A těch výtvarníků je hodně a každý kreslí trochu v jiném stylu. Všichni animátoři umí napodobit různý rukopisy výtvarníků a není to vždycky snadný. Když si vezmeme rukopis Zdeňka Seidla, nebo Zdeňka Millera, nebo Walterové, nebo Štěpánka, nebo Šalamouna, tak to si potom animátor zacvičí kreslení. No jo, ale patří to k řemeslu kreslit za druhýho. A co když kreslíš tak? Mně se myslím, dařilo napodobit výtvarníky, ale někdy se mi stávalo, že když jsem chtěl nakreslit něco sám za sebe, tak jsem byl najednou nějak bezradný. A připravil jsem si třeba věci a pak jsem je zase uklidil a neudělal jsem nic. Svěřil jsem se s tím jednou dramaturgu Josefu Meclovi a on mi na to říkal, víš, Tomáš, tak ty už dneska o tom víc víš, než umíš a proto máš ty čistý plochy před sebou takový respekt. Asi měl pravdu. No ale za to máš i úředně potvrzený diplom. Gottwaldova za vynikající animaci. A to je kus i na další filmu, který ukážem, co jsme udělali s Lepici. Všech kreslířů nejvíc vyhovuje Jiránek, s tím jsi se stali spolurežisérem. První moje setkání s Vladimírem Jiránkem bylo na filmu Automatik. To režiroval Václav Bedřich.
my jsme potom udělali celou řadu filmů s Bedřichem. A další námět Jiránků byl hotov ve scénáři a režisér Bedřich byl tenkrát zaneprázdněn no, v filmech jiných. A tak nám dramaturgie poradila, abychom to režírovali sami. Dohromady. Takže a na rozkaz jste se sešli jako spolurežiséři. Ale my jsme se dobře rozuměli, tak jsme se do toho pustili. No, jak je vidět, by vám to dobře, protože ten film, co jste dělali spolu první nebo poslední, dělali jste ji od té doby řadu. Ano. A je o tam, je z té řady i ten film o tom hokeji. Rozumíte nejen při kreslení, ale že tak vůbec se koukáte podobně na život. Ano, dá se to tak říct. Dobře jsme si rozuměli, tak možná tím se nám dařilo dělat ty filmy takový, jaký jsou. A děláte pořád, ale když se tě nečuji. Pořád děláme. Už jsem dědečkem třikrát. Mám Michalka, Milka, Alici a ještě malinka. Ale když přijdu domů, tak zase zasedneš patovat. Tak zase zasednu a rád bych to dělal, dokud budu na to stačit. No jo, vím, ty by si byl bez toho úplně nešťastný. Já jiného koníčka nemám. No, já bych řekl, že by si se o mě održil to ještě hodně dlouho a zatím všecko jde krásně, dostavuješ ceny na festivalech, baví tě to a diváci, až uvidí ten poslední film, kterým dneska pustíme, film Session, tak ti to budou přát taky. A tím posledním filmem se dnes rozloučíme. Naschledanou. Naschledanou.